Ahoj, tak ještě jednou jmenuji se Anna Frýnová a chtěla bych vám představit obchod, který se jmenuje Obživa. A je to opravdu tak trochu jiný obchod, ale než úplně začnu, tak řeknu něco trošku o sobě, protože ono to spolu souvisí a možná se v tom třeba taky trošku najdete a pochopíte, proč vlastně jsem se rozhodla takovouhle chci podpořit. Vyrůstala jsem na Mostecku vedle povrchového dolu. Úplně nelitujte mě, vyrůstala jsem zároveň na vesnici, v domě s obrovskou zahradou a vlastně byla jsem zvyklá, že jsme zeleninu, ovoce jsme si pěstovali. Rodiče kamarádů byli farmáři, co obstarávali pole široko daleko, chovali zvířata. A tohle trošku si myslím, že mě tak nějak vybudovalo nějaký takový vztah, respekt k přírodě, k lidem, kteří se o přírodu starají, kteří něco pěstují, něco vyrábějí, protože je to ohromná práce, je důležitá a za to si jich vážím. No a pak po škole jsem začala bydlet ve městě. Teď bydlím v Praze, žiju s Francouzem, kteří asi někdo znáte, s Alexem, máme spolu dvě malé děti. Já třeba 17 let nejím maso, on zase jako jí maso hrozně rád, ale co nás spojuje? Tak rádi nakupujeme věci od někoho, koho známe. A je pro nás hodně důležitá kvalita. Takže asi nikoho nepřekvapí, že prostě takové, nemám ráda takové ty velké obchody, kam přijdete, je to tam připlněné. Jeden výrobek, je tam 10x v 10 různých obalech. Nevíte, jako, odkud přesně to pochází, nepředstavíte si zatím toho člověka. Dost možná to třeba pochází z jednoho místa nebo prostě z nějakého jednoho koncernu. Tak jsem asi před 5 lety přišla na nakupování, tak je to běžné, jako potraviny a všechno ostatní, jako nakupování přes internet. Je to praktické, rychlé, je tam trošku jako alternativní nabídka, co jako je fajn. A vždycky, když to přijde, když to vybalíte, tak máte hnedka dvě tašky nějakého obalu, který jako hnedka vyhodíte, nepotřebujete, nebo jako zrecyklujete samozřejmě. Ale jako to mi prostě přišlo jako by takový už jako by moc zbytečný. Až loni na podzim jsem objevila Obživu. A tu bych vám chtěla představit. Omlouvám se, ten obrázek není až takový jako, nebo doufám, že to přečtete, ale na tom se to pokusím vysvětlit. Je to vlastně, všichni, kdo jsou v Obživě, tak jsou i členové. A dělíme se na dvě skupiny. Jedni jsou takzvaní živitelé, to jsou ti, co něco pěstují, vyrábějí, produkují, takzvaní jakoby dodavatelé, kdybyste to jako vybrali ekonomicky. A pak jsou obživníci. To jsem já jsem obživník. Já jsem prostě ten člověk, co potřebuju jíst a potřebuji si někde jako nakoupit to jídlo. Takže jsme živitelé a obživníci. A my dohromady si platíme do investičního rozpočtu takový jako jednorázový vklad. Teď se nalekněte, ono to za nás, za rodinu, to bylo 4800 korun. A jako vlastně všichni tohle to musí zaplatit do investičního rozpočtu, z čeho my vlastně vybavíme obchod. A tenkrát jsem jako hodně rozmýšlela, jestli do toho jít, hodně jsem to propočítávala, kolik ročně zaplatíme za jídlo, ale vlastně jako kde a jak kupuju. Ale říkala jsem si, jako je to zajímavý a bylo před Vánocema, tak jsem nám to prostě dala jako rodině, jako dárek k Vánocům. Takže jsme vlastně vstoupili do Obživy jako rodina, nebo můžete tam být jako jednotlivec. A pak každý měsíc ještě se platí takzvaný provozní příspěvek. Za nás, za rodinu, je to 450 korun měsíčně a z toho my vlastně si platíme ty měsíční náklady, aby ten obchod vůbec fungoval. Platíme si tam jako človíčka, tak částečně, co se o to stará, který vlastně vyjednává s těmi živiteli, komunikuje s obživníky, vyhledává třeba nové možnosti nějakých nových výrobků. A z toho nám ten obchod vlastně funguje a z toho obchodu my nakupujeme za nákladové ceny. A teď právě ještě vysvětlím jako to, co je tam důležité, to, co funguje a to, co se mi hodně líbí. Je to hodně o spolupráci. Je to o spolupráci nás všech. Máme tam človíčka, co se o to stará, ale i tak tam chodí ostatní lidi jako dobrovolníci, třeba doplňovat zboží, poklízet, nebo někdo umí něco třeba grafického, tak udělá nějaké grafické materiály, někdo něco třeba, já nevím, skluče nějakou poličku. Takže takhle vlastně jako by si pomáháme dohromady. Hodně jsem tam, jako zapomněla jsem tam napsat, to si uvědomuji ještě teď, jako důležitá je komunikace. My spolu komunikujeme na takovém fóru, někteří to asi znáte.
někdo řekne, třeba teď jsem zrovna řešila, chtěla bych ocet, prostě na uklízení potřebuji ocet a nemám ho v obchodě. Tak se přidají další lidi, jo, ocet je fajn. A teď vlastně ale není kde ho sehnat, není kde, jakoby, že by ho někdo dělal v nějakém takovém množství, co my potřebujeme, aby to prostě bylo výhodné. A teď tam zrovna někdo napsal, no já dělám ocet z kombuchy, a tak já ho udělám jako víc a můžete si ho vyzkoušet, jako až takhle prostě to tam mezi náma funguje. Jako nevím, co z toho vznikne, ale jako určitě to vyzkouším. Každopádně, co je hodně důležitého, tak vlastně na čem stojíme, je podpora ekologických zemědělců a pokud možno místní produkce. Že jako opravdu prostě známe ty lidi, co nám tam dodávají tu zeleninu. A teď se opravdu těším, jako že začíná taková ta sezona, že teď přes zimu tam z té zeleniny nebylo nic moc. Ale jako i to vlastně vám ukazuje, jako když přijdete do nějakého toho velkého supermarketu a co tam je. A když jako vidíte to, co prostě jakoby je z té přírody přirozené, tak si jako říkáte, jako co ještě, jakoby, kde je ta hranice, co ještě vám je jakoby přirozený a co ne. A teda, co je hrozně fajn, tak se snažíme, co jde, tak bezobalově. A to si dost lidí tak jako pořád třeba ještě nedovede představit, jak to vůbec může to nakupování jako ty být. Každou dál. Teď máme takový testovací provoz na Florencii, jestli znáte ten prostor barák, tak v tom, jak se tam svítí, tak takhle nám to tam vypadá. Jako něco tam je, jakoby v obalech, ale většinou to je, že... Pardon. Něco opravdu třeba si koupíte v tom obale, spotřebujete a ten obal tam vrátíte, ale jako jinak opravdu rýži, čokoládu, kávu, čaj, všechno si tam přijdete, navážíte a jako zaplatíte jenom opravdu to co chcete. Potom se kousek za tím stojenem, tam máme i stáčenou drogerii, u toho jsme taky zrovna jako řešili každý, třeba nevím, nějaký prací gel, někdo má rád takovou vůni, někdo makovou, tak jako to jsme si až vychytali, takže tam máme prostě jakoby jeden bez nějaké jakoby vůně. A zároveň tam máme takové prostě malinkaté jakoby skleničky s různými jakoby přírodními vůněmi, že nám někdo takhle poradil, že vlastně se to dá i takhle, jako že každý si ovoní sám, tam jako prostě, já nevím, pomeranč, levandule, růžek, každý si může vybrat. Takže je to opravdu o tom. Já jsem vám tady, abyste měli představu, tak když já prostě chodím nakupovat, tak jako vlastně mi stačí něco asi takhle. Mám tašku, v tom mám pár krabiček. Pardon, s tím mikrofonem, jako to není úplně příjemný. Prostě mám krabičky, bohužel plastový, pak takový jako menší krabičky. Tohle to je dohromady asi 10 takových jako pytlíků. To mám asi 10 takových jakoby pytlíků prostě na ty nákupy. A opravdu jako tady s tím jako můžu jít a nakoupit. Plus teda, když třeba kupuju, já nevím, mlíko, mož, tvaroh, tak to je jakoby ve sklenicích, které jsou větší a které prostě si donesu domů, spotřebu a zase tam vrátím. Takže je to takhle jakoby příjemný. Tohle to jsou teď ty co tam vlastně, to jsou ty živitele, co nám tam něco dodávají. Abyste měli trošku představu, tak jsem vám přinesla, jako asi to nebudu úplně teď nechat kolovat a dám to možná spíš až po jídle, ale třeba jakože nějaký taky veganský bonbony, abyste si ochutnali. Jako objevala jsem tam a jako děti to úplně zbožňují, lentilky. Ale jako opravdu kvalitní čokoláda, žádný palmový olej, ta krusta je z třtinového cukru, je to obarvený prostě jako přírodníma barvama a ochucený ovocnýma šťávama, jako fakt jsou hrozně dobrý. Nebo prostě taky na váhu si tam třeba kupujeme sušenky a dětské sušenky bez cukru, to, co je jako, vypadá jako zvířata. Takže opravdu ochutnejte, že to není jenom jako, že rýže a jakoby, když si tam my řekneme, chtěli bychom třeba tohle nebo takovýhle produkt, tak opravdu se jakoby domluvíme, vždycky to vyzkoušíme. Nějaké takové ty dražší věci třeba jako jsou na objednávku, že se třeba řekne, tak teď jako zkusíme objednat tohle, tak teď to třeba bylo s masem, že jako najít vlastně producenta, to je myslím kraso, ještě tady jasně myslím dodaný, tak se našla se jakoby farma, kteří dodávají maso, tak vyloženě se řeklo, mají tohle a za tolik, jako by byla ta cena pro nás,
tak si ty členové řekli, dobře, chci tohle v tomhle množství a prostě v nějaký den si to mohli vybrat. A tohle to je ta naše idea, ten jakoby obchod, který my doufáme, protože teď na Florencii je to takový jako test, provizorium, ale takhle by to mělo vypadat a bude to na Kobylisích, jak je ten dvůr, jestli to znáte. Takže teď nás je nějakých 100 členů a potřebujeme, aby nás bylo 200, aby jsme to tam otevřeli. Ale vlastně už jako teď fungujeme a je to, jakoby pořád se učíme, vždycky, třeba hrozně dobrá ukázka byla, měli jsme otevřeno včera, v sobotu, to je jenom jednou za měsíc, přišla jsem tam jako právě připravená, měla jsem seznam a tam máme takovou jako lednici na dva mléčné výrobky a bylo to úplně prázdný. A teď já jsem se těšila jako na tvaroh pro děti, ale tak si říkám, ale vlastně jakoby dobře, že se jakoby koupilo tolik, že nám nezbylo nic. Protože už jako o tom nepřemýšlíte jenom jako by ten uživatel, ten spotřebitel, ale trošku jako ten vlastník, nebo jako ten člověk, kdo to provozuje. Webovka je obživa.cz, jako nebudu vám dávat nějaké letáky, to by mi přišlo jakoby ujetý vzhledem k tomu konceptu. Každopádně, kdybyste měl někdo třeba jako k tomu dotazy, tak určitě se mě zeptejte a jako můžete se tam třeba se mnou jít podívat. Jako můžete si tam třeba jít zkusit nakoupit a jako uvidíte, že je to tam hrozně příjemný prostředí, že chodí tam nakupovat lidi, kteří prostě, není to takový jako stres, je to takový jako v pohodě, kdy si jako navážíte, co chcete, popovídáte si s těma lidma, je to prostě jako příjemný, není to jako by stres. Tak jestli máte k tomu nějaký dotazy, nebo určitě se mě jako ptejte i kdykoliv, když mě někdy potkáte. 4800 korun je vlastně co? Za těch 4800 to si střádáme na ten jako obchod na ty Kobylisy. Nebo už teď se z toho platilo nějaký vybavení, ale to je opravdu jakoby ty tu vybavení. Pak máme tu měsíční a z toho je takový ten provoz, jako elektřina, jako taky, aby to mohlo fungovat. A vlastně máme o tom přehled, máme jako transparentní účet k tomu. Jako opravdu jsem to propočítávala, ale je docela zajímavý si třeba jako dát dohromady, kolik jako třeba za měsíc utratíte za ty běžné nákupy, nebo třeba za celý rok. Je to hrozně fajn, jako by si to propočítat. A vlastně tady v tom obchodě máme jako vím, od koho to je. Je to bio, je to prostě od někoho lokálního. A já nevím, třeba jako za kolik kupujete třeba mlíko, jako litr mlíka. No a já tam mám prostě litr bio mlíka za 28, plnotučný a jako je fakt dobrý. A prostě vím, od koho je. Takže mi přijde, jako ty ceny prostě tam jsou opravdu příznivý tím, že kupujeme jakoby, ta skupina, tak kupujeme ve velkým. A vlastně jakoby ten výhled, až nás bude 200, tak jako si myslím, se nám otevřou ty možnosti ještě jiný. Takže jako teď máte možnost prostě podpořit něco, co mi přijde hrozně fajn. Máte nějakou jako demo verzi, to znamená, můžu si to třeba vyzkoušet na týden, na měsíc, jako za nějakých jako jednodušších podmínek, než dát rovnou jako na měsíc. Jako můžu se na to zeptat, jako všechno tam je otázka, jaký diskuze. Jako já jsem prostě do toho šla, jasně, že jako chci na ty Kobylisy, protože jako tam to znám a jako tam se mi to líbí. Já se na tady to zeptám, nebo spíš jako vždycky se nás ptají, jestli třeba uvažujeme o tom, že by mohli chodit jako nakupovat i nečlenové. Tak to je něco, co jako je hodně otevřený. Jakože rozmýšlíme, že asi jo, asi to otevřít, asi tu myšlenku nebo i jakoby ty produkty nebo ty producenty jako šířit dál. A zároveň řešíme, že nám to vlastně jako zvýší ty naše ekonomické náklady. Takže je to teď jako hodně taková věc diskuze. Asi všechno. Tak nezapomeňte pak ochutnávat. To jsem zapomněla říct, jako my vlastně kopírujeme obchod z Drážďan. Jako v Drážďanech vlastně něco takového hodně dobře funguje a tak jako by ten nápad se takhle jako vlastně skopíroval sem. Ale jako jsou... Je to o tom opravdu, jako, že plánujete si to své nakupování, jako, že i my jsme si třeba otevírací dobu máme jako mezi sebou, co jsme se domluvili, aby tam jako nebyl člověk opravdu celý den, tak je tam v tu dobu, která je jako by pro všechny nejlepší. Takže je to,
Jako je to opravdu hrozně fajn, že jako vidíte, že takhle něco vzniká jenom o tom, jako že se sejdou lidi, kteří mají nějaký stejný asi jako by cítění a prostě se domluví. Takže si třeba zkuste jako něco takového někde ve svém okolí. Já mám dotaz jako vlastně, že já takovou bezvolné v obchodě. A je to tak, že některé věci vlastně jsou, některé věci jsou za mě jako věci za levnější, některé věci jsou dražší, ale adekvátně tomu kvalitou. Třeba kokos jako se, je o něco málo dražší než je v obchodě, ale je to kokos, který jako, je úplně jako jinde chuťově. My tam máme všechno bio. Máte všechno bio a právě si to zase máte nějaký jakoby ty úlety, že právě třeba sušený švestky na bezvolném obchodě to kupuju, tak jsou fakt strašně drahý. Co si člověk říká, že to nemuselo být. No tak si to... jako říkám, jako jestli jak to vlastně máte jako s tímhle, jestli to nějak jako se taky dohodujete, jestli teda sušený švestky takový, makový, nebo... No, my si koupíme, my to vyzkoušíme, jako když se to prodá, když se to prodá rychle, tak to koupíme znova, a když se to jako neprodá, tak je to vlastně nás všech ztráta, už to nekoupíme. Je to jako opravdu o tom, jako že to není jenom ten jako pohled toho uživatele, ale jako investora trošku, nebo já teď jako, nevím, jak to jako správně říct, ale jako že to tam prostě cítíme, že je to jako vlastně naše. Takže se o to trošku možná jako jinak staráme, nebo jako jdem na to nahrážíme. Každopádně jako tuším, jako, že to někoho možná zaujalo, tak určitě jako můžete se tam i sami jít podívat, jenom jako je to otevřený jenom někdy, anebo jako mě třeba dejte vědět, tam můžeme tam jít spolu a jako vyzkoušíte si to, jaký to je, prostě navážit si třeba tu rýži, nebo uvidíte, jak vypadá prostě to, ten por jako od nějakého prostě jako bio zemědělce. Všechno. Tak nezapomínejte pak ochutnávat, tak fakt jsou výborní.